Je talentovaná, krásná, úspěšná. I ona, jako některé úspěšné ženy, žila s výrazně starším partnerem, předním českým dirigentem. Kdysi si Miloš Forman vybral do dobře placené procházky. Je součástí velmi úspěšného projektu Můžem i s mužem. Spívá, hraje a jejím životem prošly i výrazné osobnosti, na které nejenom, že vzpomíná, ale nikdy nezapomene. Hostem Face to Face je Dáša Zázvurková. Dášo, ahoj. Ahoj, <laughs> to je krásný uvítání. Děkuji. Co tě znám spoustu let, tak se stále usmíváš. Tak jak to dělám? <laughs> tak já mám ráda život a asi jsem zdědila povahu po mých rodičích, protože oba jsou taky pozitivní a můj teďka opravdu je takový ještě, jak bych to řekla, zlobidlo, mladoboleslavský, protože se taky pořád sněje a má rád ten humor a tak. <laughs> Teď je to rok, kdy vlastně odešel tvůj partner životní. Mm -hmm. Libor Pešek, dirigent. Mm. Já jsem eh, tobě vděčný, že jsem ho kdysi mohl poznat, protože jsem poznal pána, který mu v té době už bylo 80-tuším, a on byl neuvěřitelně mladistvý, vtipný, zábavný. Já si mm. říkal, kde se to v tom chlapovi bere? To asi byl ten důvod, vlastně, proč jsem se do něho zamilovala, protože smysl pro humor si myslím, že by měl mít každý, protože jinak ten život se nedá úplně tak přežít. A Liborek byl skutečně výjimečný po všech stránkách. Takže to, že tam byl nějaký věk, tak pro mě věk vlastně neexistoval a neexistuje do A vlastně nelituju ani jední jako pikosekundy toho našeho společného bytí. Jsme byli spolu skoro 16 let a bylo to opravdu pro mě obohacující. A asi tam, kde teďka jsem mentálně, tak jsem díky právě Liborkovi. No, to není tajemství, ale rozdíl byl 50 let. 48, to Dobře, <laughs> Dobře, tak skoro 50 let. 48 let, to je velký rozdíl, ale přesně jak si říkala, jak jsem ho poznal, tak byl neuvěřitelně mladistvý a vtipný. Já jsem hlavně nevěděla, že mu je tolik, víš? Protože ono a hlavně ani nevypadal, nevypadal na no, ten věk. To je Já pravda. to vlastně zjistila až potom, když jsme vydali, nebo vydali o nás uh, program Dobře vlacená procházka, a tam každý jsme měli fotečku a u toho vlastně ten rok narození. Takže tam jsem poznala, že vlastně je rok 1933. Takže to jsem vlastně vůbec netušila. On vypadal, vypadal opravdu senzačně. Hmm. Ty jsi, když uh, odešel, dala na sociálním sítě takový status. Vím, jak byl můj muž oblíbený, uznávaný jako dirigent především jako člověk. Můj muž, myslela jste jako partner? anebo nebo, promiň, že se zeptám, byli jste manžele? Ne, manželé jsme nebyli, ale byl to vždycky můj muž. Mm -hmm. Protože já jsem viděla, že Libor je muž mýho života. Mm -hmm. A tak to vlastně zůstane. Když se ti někdo zapíše do toho srdce takovýmhle způsobem, tak uh, víš co, to je tak něco nepopsatelného, mm -hmm. A tak vlastně já jsem nikdy vlastně o tom nemluvila takhle veřejně. Protože jsem nechtěla někoho iritovat, nechtěla jsem být na očích, jenom díky tomu, že mám takhle známého a úspěšného mm. světoznámého dirigenta. A já jsem vždycky chtěla si vlastně tu svoji kariéru vydobít sama. Libor byl stejně v jiný kategorii, než jsem já. Libor byl na Olympu, teď už tam zase je. A já jsem v nějakém zvláštním show businessu v tom bahně taky trošku, protože ten náš show business víš moc dobře, že není jenom vždycky jednoduchý. Takže jsem ho nikdy nechtěla tahat do něčeho, kam on nepatřil. A to, že to byl můj soukromý vlastně život a mu, moje volba, s kým jsem chtěla žít a s kým mi bylo dobře, tak to bylo jenom můj, to bylo jenom moje rozhodnutí. Přivedlo on tě třeba k té hudbě blíž, k té vážní hudbě, protože přesně ty, ten show business, on ta vážná hudba, hmm. že jo. Objevala jsi něco teď díky němu v tom uměleckém světě? Hmm. Já jsem vážnou hudbu poslouchala, protože jsem vlastně studovala klasickou hudbu u Jaroslava Horáčka, hmm. takže jsem chodila na operu a původně jsem i chtěla studovat na Hudební akademii operu. Uhum. Ale pak jsem tam vystudovala Pantomimu, jak ty sam dobře víš, Ubory se Hibnerem. Nicméně, jo, Libor mě naučil spoustu věcem, i vnímání té hudby, i vlastně to, když jsem potom skládala písničky, tak jsem vždycky byl on ten první posluchač, první kritik, takže myslím, že jsme si hodně rozuměli i po té stránce muzikální. Když jsme mluvili o tom báně toho show businessu, hmm. tak když se přece jenom někteří kolegové, kolegyně dozvěděli, s kým žiješ nebo hmm. s kým trávíš čas, tak určitě tam byly nějaké narážky na ten věk. A zároveň, co rodiče na to, že tvůj partner je starší než oni sami? No, já ti musím říct, že vlastně jsem neměla žádné narážky od kolegy, ani hmm. kolegů, protože Libor byl tak strašně jako oblíbený hmm. člověk a byl vlastně, on znal tu moji partu, že jo, mladou. Kam on se dostal a bylo to tak přirozený. A vlastně ty moji kamarádi ho brali tak jako hezky a vlastně byli naopak rádi, že Libor je v jejich společnosti. Takže to si myslím, že nebyl žádný problém. A to, že moji rodiče to vzali velkoryse, mm -hmm. protože mě mají rádi a jsem jejich vlastně jediná dcera, ještě ještě mám bráchu, tak uh, myslím, že moje maminka je natolik moudrá, že kdyby mě nepřijala s tím, koho já miluju, tak by třeba o mě přišla. A jednou její kamarádka jí řekla, vlastně to se mi strašně líbilo, řekla, Mirko, já bych vyměnila jeden měsíc života, to, co má dáš s Liborem, za můj, za můj celý život, co já žiju s manželem. A to mě přišlo strašně hezký, takže asi jsme působili i jako na lidi naší blízkosti velice tak jako kompaktně a souzněli jsme spolu. Libor Pešek byl velký bavič. Jo, jo, jo. Velmi vtipný. Uměl si naštvat? Začal jo, to jo, to on dupal nožičkami, to jo, to uměl, to jo. To jo. Hmm. Ale víš co, uh, on byl strašně uh, dirigent, takže vášení tam byla. Bylo tam spoustu temperamentu samozřejmě. Um, byl to duchovní člověk, byl to buddhista. Mm. Mm -hmm. Takže on měl hodně barev v sobě a to se mi na něm moc líbilo. A vlastně to je to, co... Vla to, co už asi nikdy člověk nepotká. Jo? To je strašně zvláštní, i když ty říkáš a začalo si tohle pořád, že vlastně se pořád směju, usmívám se, tak je to samozřejmě hm, nějaký takový i boj sám se sebou, protože to, že člověk má splíny, tak to máš, ale nemůžeš přece přijít k tobě a říct, nebo do divadla na představení. Víš, to hmm. nejde. Prostě děláme, včera jsme zrovna hráli v Ostravě komedii Můžem i s mužem dvě. Musíš lidí pobavit, musíš je i dojmout, ale oni se přišli fakt jako zaplatili si lístek a ty tam nemůžeš jim říkat svoje pocity. Mm -hmm. Takže ty svoje pocity se nechávám pro sebe a, a to víš, že mi chybí. Prostě to je člověk, který mě obohatil po všech stránkách a byl to muž rytíř mého života. Když jsme se dotkli toho, že teda si do toho šla s tím, mm. že si věděla potom, kolik let on je starší, tak si člověk asi uvědomí, že jednou přijde ta chvíle, mm. kdy teda se teda musí rozloučit. Já jsem se to nikdy neuvědomovala. Ne. Nikdy. Vlastně nikdy, mm. protože uh, já skutečně se vnímám jako taková ta 12 dvanáctiletá holka. Já jsem pořád ten druh člověka, dětská duše. A já vůbec nepřemýšlím nikdy nad žádným koncem. Takže já jsem žila teď a tady mm -hmm. a my jsme opravdu žili přítomně, tím okamžikem. Radovali jsme se z toho, že jestli pršelo nebo jestli bylo sluníčko, to nám bylo úplně jedno. Jo, my jsme byli rádi, že jsme byli spolu, že jsme si spolu četli, že když Libora, Libor studoval třeba nějakou malerovou symfonii, tak já jsem u toho vyšívala. Jo, my jsme měli takový jiný, úplně krásný, vlastně růžový svět. Vždycky Jitka sedláčková říkala, ty žiješ v takový, jako pohádce, ty nežiješ vůbec realitu. A já si to vlastně teďka, když to tak jako teď můžu zpětně si to, mm, jak bych to jako předehrát, tak skutečně asi jo, asi jsem žila v jiném světě. No, teď mám realitu teda, teď jsem fakt narazila. Ale naštěstí jsem všechno zvládla jako bez prášků, bez žádných podpůrných antidepresiv. A, a když přišlo to odcházení, hmm. tak pak si uvědomovala ten konec, že přijde, že je to nevyhnutelný. Tak to už bylo loučení, hmm. že jo? Hmm. To už prostě jinak ani. Ale stejně jsem byla překvapená, víš, byly hmm. tam okamžiky, který jsem věděla třeba už čtyři dny předtím, než odešel, že už je to teda hmm. ten konec. Hmm. No. A i on už chtěl odejít. Takže vlastně uh, to jsem věděla. No. Já jsem napsala písničku pro Liborka ještě ne. Honza Malíř napsal nádhernou hudbu. A já jsem dlouho ten text nemohla napsat. A Liborek, když se nám to stalo vlastně poprvé, ten jeho jako odchod, myslím, že dostal sepsy, tak já jsem na to nebyla vůbec připravená. Jako, ale absolutně jsem na to nebyla připravená, byla jsem strašně překvapená, co se to děje. Byla jsem v nemocnici za ním ve Střešovicích a vlastně tam mi řekli, ať se s ním rozloučím. A pak jsem šla odehrát tu komedii naší. Mm -hmm. Tak si umíš představit ty pocity, mm -hmm. s jakýma tam jdeš. A najednou já jsem věděla, že to ještě není možné, že to není ještě ten, ten čas. Cítila jsi to? Hmm, absolutně. A jela jsem na chalupu a strašně jsem křičela, brečela. Říkala jsem, ještě ne, to prostě není možné, ještě ne. A napsala jsem text a někdo mě vyslyšel. A prostě v den jeho narození 22. června, mi ho tady ještě někdo nechal rok a půl. Ten text vzniknul, já jsem to potom naspívala, nebo zaspívala poprvé vlastně v Dubu na Moravě, v takovém krásném kostele, kde Liborek byl na koncertě. Tak to, a od té doby jsem tu písničku už nespívala, protože to už je teďka tak zvláštně těžký pro mě, že nevím, jestli někdy ještě budu zpívat. Víš? Mm -hmm. Takže jo, jako někdo mi tady ještě dal takovou tu chvílu s ním, chvíli s ním být. Ale já to vnímám jako fakt štěstí mého mm. života. Nelituju ani jedné minuty, pikosekundy, protože skutečně to, co jsem s Liborkem zažila, to co jsem viděla, tak to byl nějaký zázrak, který se mi v životě stal. Je nějaký pětní místo, kde mu někdo může dát kytičko, zapalit svíčku? Není. Není. Nechtěl Není, není. Se to. Není. Není. Mm -hmm. není, To místo, kde kde vlastně on je, tak to je to víme jenom my, mm -hmm. jako. mm -hmm. A já si myslím, že kdokoliv chce na Livorka vzpomenout, tak určitě si může poslechnout jeho hudbu, třeba zrovna jeho milovaného Josefa Suka, pohádku nebo jiný skladby a třeba zapálit svíčku. Ale teďka vlastně budeme mít výročí 23. října, takže, takže tak. Byla jsi připravená na to, že když žiješ úspěšným mužem, ale o tolik starším, Pohybuješ se v té společnosti, že ti někteří lidi, promiň mi to, ale mm. můžou dávat takovou tu nálepku Zlatokopka a tak dále, mm. tak dále. bojovala se s tím trošičku vevnitř nebo? No proto já jsem nechtěla mm. s ním nikdy mm. být jako na odiv světu, jo, jasne, budu říkat jasne, světu v České republice. Jasne. Uh, nechtěla, protože proč uh, mi má někdo říkat, že jsem mladý masíčko a že jsem Zlatokopka a nebo, že on... Jak se tomu říká, když e, zahoří ne. k mladému, jako k mladý kočičce, to je přece nesmysl. To je hmm. fakt náš život, hmm. to je život, který jsme si my dva vybrali. A já chápu, že to je třeba pro někoho bizarní, nebo nestandardní, nestandardní hmm. vztah. Já to chápu. To je jako když někdo třeba ne, nepřijme, že je někdo homosexuál nebo lesba. Já tomu všemu rozumím. Ale já si myslím, že každý člověk si má žít tak, jak skutečně to cítí. A já třeba respektuju absolutně všechny. A pokud někdo je šťastný a ten člověk je hodný a neubližuje nikomu. Tak má prostě právo žít tak, jako když člověk je s někým o pět let, třeba rozdíl. A 50, jo, přesně. Ta. A je to muž a žena, je to taky standardní, a teďka je ta svatba, pak jsou ty děti, pak ta Jugoslávie, nebo je to naopak, teď nemám. <laughs> <Já máš laughs> Víš, pravdu? jako. Ale ty tak. jsi měla štěstí, nebo máš stále štěstí, ale měla si štěstí, že kromě teda Libora, tak si potkala a pracovala a studovala s Borisem Hybnerem, mm, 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 který teda mm. taky odešel pak si udělala krásný uh, klip a pěsničku uh, na podporu válečních veteránů. Máš velký mák s panem Zindulkou. No, ze což, musím říct, že jsem ti malinko záviděl, protože já jsem ho vždycky měl velmi rád. Měl jsem samozřejmě šanci se s ním potkat. Ale že si potkávala lidi a potkáváš, kteří jsou velkou inspirací. Anička mm. Maciuchová. No, možná proto mám ten vlčí mák kvůli Haničce, protože Hanička je žena vlčí mák. A navíc, tohle tričko jsem ještě dostala od Haničky Holišový jako dárek, která se mnou ten duet, věřím, v brzké lepší příští naspívala. Takže možná jsem si je tak vzala k sobě teďka, ty obě Haničky. Um, ano, já musím říct, že není to kliše, opravdu jsem měla a mám štěstí na lidi. Obrovský to, že jsem potkala, jak ty říkáš, Borise Hybnera, tak to byl můj pedagog na hudební akademii. Pak jsem ještě potkala Jiřího Krejčíka, který vlastně... Krejčíka. No, který mě měl vlastně moc rád a natočili jsme ještě jeho poslední inscenaci spolu, když jsem tam hrála, asi jsem tam měla dva natáčecí dny, čili malá, malá, role, ale byla pro mě neskutečně jako důležitá a nezapomenutelná ta práce s ním. Taky třeba jsem měla štěstí, že jsem potkala Danu Hlaváčovou, herečku, která mě vlastně připravovala na ten, do toho hereckého světa jako opravdu okolo mě... Miloš Forman. Miloš Forman, ano, ty jsme se tady potkali s Martinkou, <laughs> Ano, Miloš Forman, to to byla taková etapa uh, mýho života. Ty si ji velice dobře pamatuješ. To prostě byla mm, premiéra v Národním divadle. Dobře procházka. No jasně, no, je ti 25 let a najednou hraješ ve Zlatý kapličce hlavní roli a ještě to režíruje Miloš Forman a diriguje Libor Pešek a hraješ na jevišti s Jířím Suchým a Jitkou Molavcovou. Čili opravdu... Jo, štěstí mám obrovský a i, te, i teďka vlastně na té na cestě. Jak jsme mluvili i o Aničce Maciuchové, to taky byla duše, která mnou rezonuje vlastně ještě stále. Řekni mi, jaká byla Anka Maciuchová v tom soukromí, protože si ji samozřejmě poznala. Byla to jednak velká dáma, úžasná herečka, ale jaká ona byla? Já si myslím, že Hanička byla velice taková diplomatická, mm. ale když došlo na nějaký uh, takový jako kontroverzní téma, se kterým třeba ona nesouhlasila, tak uměla hezky tak to nejle. všechno, no ale hlavně vyargumentovat. Mm. A uměla si chránit svoje lidi. A když se jim třeba dostávalo nějakého příkoří, tak skutečně ona byla taková lvice, a pro mě Hanička byla neskutečně silný člověk, ale zároveň uvnitř křehkej a jen tak někoho nepustila k sobě. A to, že vlastně Hanička mi jsem poslala její sestru Silvi, se kterou se přátelím a vlastně jsme i společně dali dohromady ten text Věřím brzké lepší příští, protože to je vlastně z korespondence naší, tak tak vznikl ten text, protože jinak hudbu jsem vlastně napsala a ta se Haničce líbila, ale už jsme to nestihli spolu natočit. Takže proto ten duet vznikl s Haničkou Holišovou. A takže jako mám zase další štěstí, že tady vlastně mám blízkou duši té Haničky a vlastně mm, nechci říkat, že Sylvie je stejná jako Hanka, Oni jsou každá jiná, uhum. ale mají něco společného. A třeba když zavřu oči, tak já, když slyším silvy, tak slyším vlastně artikulaci Haničky. Je to strašně zvláštní, ale je to tak. Prostě jsou, jsou to sestry. No. Uh, odchod Hanke Macivichovy byl pro mnohy velkým šokem. Uhum. I pro tebe, nebo si tušila, co nastává? Tak my jsme to věděli. Uhum. My jsme to věděli, ale. Co nastává, ale stejně to byl strašně velký šok mm. a já jsem vlastně nečekala. Zase opět mm. jsem nevěřila tomu, to to skončí. že to skončí. Jo, byť už jsem to věděla asi dva roky, vlastně. Mm. Tak tu diagnózu myslím. Mm. Ale stejně jsem pořád věřila, protože já jsem dívka, která věří v anglii, vždy to víš, to je moje písnička. Tak já jsem strašně se tím i trápila. Já jsem hrozně toužila potom, aby byla zdravá, protože jsem věděla, že ona touží po životě. A byla si jedna z mála, která toto věděla, no to moc lidí nevědělo. A hlavně na ní to paradoxně, že trpěla velmi vážnou nemocí, nebylo poznat. Ona byla neskutečně silná, neskutečně. To, to mi vysvětli, protože kdy, kdo, kdo si projde onkologickým nemocněním, tak to na něm nechává stopy. A paní Maciuchová mě přišlo, že kromě těch vlasů v podstatě byla pořád stejná. Já si to taky myslím. Já jsem na ní nezaznamenala žádnou vlastně Žádnou změnu mm. a ještě mi hrála v mém klipu Co řekne žena ženě a to jsem věděla, že už jí není dobře mm. a stejně vlastně to pro mě udělala, takže já si ji vážím po všech stránkách a uh, její role, když hrála Harold a mod ve Vinohradském divadle, tak to je taky pro mě nezaponatelný zážitek a byla rozkošná tenkrát, to, si musím, to, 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 to ti musím říct, byla vtipná, jsem chtěla dva lístky pro mý rodiče a on říká, prosím tě, a Dašenko, jak se jmenují tvoji rodiče? A já jsem říkala, Zázvůrkovi? A ona, ježiš, <laughs> tak jsem si říkala, no to nevadí, já jsem ještě pořád Zázvůrkova. <laughs> no, tak to bylo taky hezký. I jsme se nasmáli spolu, ona měla obrovský humor a byla sečtělá a mm. uh, vlastně... I mě jako tak jako zanechávala stopy různý třeba, že mi dávala knížky, abych přečetla nějakou knížku, abych se dozvěděla nějaké informace a tak. Mm -hmm. Co pan Zindulka, protože s tím se točila mm -hmm. ten klip a už byl v, taky v pokročilejším věku a taky úplně nebyl zdravý. Jaký máš vzpomínky? To nevím, jestli mm -hmm. v té době, co mm -hmm. já jsem s ním točila, mm -hmm. si myslím, že byl velice vitální mm -hmm. a byl zdravý. A Stániček Zindulka byl takový můj fanoušek vlastně už od toho Národního divadla, protože on se velice dobře znal s Petrem Macháčkem, to je můj kolega, se kterým dělám v barvách semaforu. A mm, chodíval na naše produkce. A pak jsem ho oslovila úplně drze, jestli by mi nezahrál právě v tom mém klipu, v té pís písničce Kloboučky Pampelišek, kde on má teda dojemnou roli a vlastně na závěr se loučí, když jde do toho oh, nevím kam. Jestli to, jestli to bude konkrétní, jestli to je prostě koncentrační tábor, tak to vlastně končí. Je to věnovaný pro parašutisty, to bylo rok 1941 42, atentát na Heidricha, takže stáníček byl skvělý herec a byl to úžasný člověk a hlavně, víš co, Rindo? byl normální. Hmm. Tyhle ty lidi, co nejvíc dokázali, tak prostě byli v obyčejný. A já někdy tuto tu obyčejnost u některých lidí strašně postrádám. Hmm, Proto mám šatý. třeba ráda Jitku Sedláčkovou. Mm -hmm. Protože je prostě obyčejná. Nic si nehraje. A to jestli Má smysl pro humor má smysl pro Absolutně. já i nikdy říkám, že taková jeřena Bohdalová tašku. Protože když jí vidím na tom jevišti, třeba zrovna včera, já se jí musím pořád smát. A ona má takový střih, ona jako umí rozesmát, pak umí dojmout. Já mám Jitku moc ráda a hlavně Jitka je taky jako jedna z mála žen, která mi v show pomohla. A to, mm. to, víš moc dobře, mm. že moc se v showbiznise uh, se lidi nepomáhají. Obzvlášť herečky, že? Obzvlášť herečky. <laughs> Zažila jsi někdy v tom showbiznesu nějaký přilepený podpatek, nějaký takový s úsměvem, <laughs> jako nakopnutí do zadku od některé kolegyně, něco, co tě jako třeba překvapilo a říkala ne. jsi si, aha, tak takhle to je? Hmm. Já musím říct, že jsem měla docela dobrý kolegyně, nebo docela, já jsem neměla žádný takovýhle jako hrozný zkušenosti. Já si pamatuju, že moje kamarádka právě baletka říkala, že se nechávali ve špičkách, jako třeba i jako takový ty připínáčky, no. jo. To víš, to jsou takové věci, které mě připadají. Hele, mně to přijde legrační, mně to přijde hmm. pošetilý, mně to přijde malý, takže já no, se já tímhle jsem... vůbec nezaobírám. Já jsem holka, která četla foglarovky, rozumíš, takže já jsem úplně takový ten dobrodružný typ, no. <laughs> ty jsi dneska přijela na uh, skutru? Máme ano, zpět? já to Ano, já to ještě pořád jako tajím. Co, <laughs> ale, tají? No, protože já jsem vlastně loni bourala. No, že? Právě. no právě. Takže já jsem jako... Ty, ty jsi, s tím národním divadlem tak zpětá, že jsi se vymajzla rovnou no, to národní No, u národní divadla, dívala, no, přesně. Já jsem bourala, no. Ale uh, pak jsem si říkala, já jsem stejně věděla, že si ji jednou koupím. Ale až budu jako na to připravena. A vím, že Liborek tenkrát mi říkal, kup si nějakou výraznou, jako buď červenou nebo žlutou, ať chceš vidět. Takže jsem dostala jeho slov a koupila jsem si červenou. Mám červenou, říkám si, taková, takový vlčí mák, beruška moje. A mm, jo, je to pro mě vášeň. Prostě vespa, za prvý Itálie, já miluji Itálii. Za druhý je to jistý druh svobody hmm. a koncentrace. A řekla jsem si akorát tři věci, které už nikdy nebudu opakovat. Už nikdy nikoho nesvezu. To už nikdy. Nebudu jezdit, když prší a když jsem unavená. To jsou tři takovýhle faktory, které vlastně jsem, bohužel, loni... To byly, ty, důvody to byly vlastně... ty velký důvody. Protože jsme jeli s představení, byla jsem unavená, do toho pršelo, vezla jsem kolegyni, bylo to náročné a vlastně mě to strašně úplně mrzelo, byla jsem z toho strašně špatná a to už nechci opakovat. Takže tak. Co jsi měla zlomený obratel? Ano, krční obratel C7 a pak jsem měla vlastně tady tu kost člunkovou. No. A bála se, když jste teda řekli tu diagnózu, co může nastat? Že třeba... Víš, co jsem, čeho jsem se bála? Já jsem se bála hlavně toho, že já jsem, když jsem byla u Národního divadla, tak já jsem necítila nohy. Takže první, co bylo, Aha. jsem myslela na Mariku Gombitovou. A co se mi honilo hlavou, tak bylo pořád okamžik, slovo okamžik. A ještě jsem koukala na to troj, trojstřeží na tom Národním divadle. Teď se mi promítlo samozřejmě Národní divadlo, to, jak jsme tančili na terase s Liborkem. Prostě všechno se mi tam promítlo. A říkala jsem si, tak asi to přežiju, asi, asi nemám žádný vážný jako vnitřní zranění, ale tohohle jsem se bála. Protože samozřejmě, když jsi zpěvačka, herečka, tak uh, umí se to představit. Nebo spíš ani neumí si to představit. Hmm. Takže já jsem se opravdu jako modlila hmm. za to, aby všechno bylo v pořádku, aby moje nohy byly v pořádku. A říkala jsem si, že když to všechno dobře dopadne, že už nikdy neřeknu o svých nohách, že jsou ošklivý. Když máš ošklivý nohy? No, víš, jak to je? Vždycky každá žena má nějaký problém, třeba, já nevím, že tady trošku přibrala, nebo že má malý prsa, nebo že nemá hezký vlasy, nebo já nevím, nebo nohy. A já jsem trpěla vždycky mýma nohama, že je mám jako potáčko, jo. A vlastně teďka jo, jo, prostě si říkám, že no a co, mám hezký nohy, protože jsou zdraví. No Zapať pámu. Přišli mi řekni, přesto všecko, že jsi se takhle s kolegyní vymajzla, mm -hmm. tak neřekla jsi si, já už na skútr nikdy nebo na něco podobného nesednu? To ví, že jsem měla uh, obavy. Měla jsem takovou jako tu pokoru v sobě, ten respekt k tomu všemu, ale ta touha byla silnější. A já jsem skutečně italofil, já prostě to miluju, tenhle ten život, a řekla jsem si, že když budu opatrná, protože to byla moje chyba, co se mi stalo minulý rok, mm. to jsem já zavinila, tak uh, když budu opatrná a budu si přát a vždycky, když výjíždím vlastně na té vespě, tak vždycky uh, tak, uh, tak vám do toho nebe a říkám si, Liborku, jedu, drž, jako ochraňuj mě. Takže vlastně to si říkám každou jízdu, co jedu a vždycky poděkuju, když dojedu. Takže Víš, jak to je rendo. Každý to máme napsaný, hmm. máme knížku. Někdy končí ta knížka uprostřed, někdy hned na začátku a někdo má to štěstí, že ji dočteš celou. Tak já nevím, kam ji až dočtu já. Ale tak, taky bych si přála, kdyby to bylo třeba až, já nevím, až do konce. Ty jsi jela s Pavlou Tomicovou, s kolegyní. Té se nestalo téměř nic. No taky měla vlastně uh, žebra tady, no. takže mm. jako mm. taky. no, To právě proto mě to natolik mrzelo. A jako brala jsem to opravdu za tak strašně fatální mojí chybu, že už nikdy bych nechtěla někoho vést. Byť by to byl člověk, já nevím, Hmm, to je jedno, A jestli by to bylo dítě. to zodpovědnost no, za někoho, ne, že vlastně ne, ne, se může opravdu ne. Hmm. I jsem se to vlastně uvědomila v autě, jo, že vlastně nerada jezdím s někým v autě. A když mi někdo říká, prosím tě odves mě a, a někdo s dítětem, tak to už vůbec, no, to už vůbec ne. Ne. Víš, už jsem hmm. velice opatrná. No. Když se takhle odstala na té zemi, tak... Objevil se někdo, kdo pomohl, kdo přispěchal? Všichni. Všichni? Jako já si vlastně, protože já měla černo, já jsem vůbec mm -hmm. nevěděla, co se stalo. Já jsem tam ležela a jediný, co si pamatuju, že všichni jako v okolo mě takhle stáli a nějaký pán říkal, nehejbejte s ní, pozor na nohy, nehejbejte s ní. A pak nějaká paní na mě mluvila, moc hezky na mě mluvila. Říkala, že je lékařka, ale myslím, že to byla stomatoložka. Hmm. Nebo, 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 někdo, tak, ale úplně byla úžasná. Vlastně do dneška nevím, kdo to tam u mě nade, nade mnou jako stál a vlastně bych jí chtěla i poděkovat, protože ona mě tak vnitřně uklidňovala, že to bylo fakt hezký. A pak jsem tam měla skvělé dva záchranáře, který byli tak psychologičtí, oporanou. Opora, no. Hmm. Matěj třeba, to si pamatuju velice dobře. Už byl i v dívat se svojí slečnou, tak to mám radost. Že jsme to i v kontaktu. ta fyzická pomoc v tu chvíli, ale i ta, ta psychická podpora je důležitá. No, že? psychická. Samozřejmě hmm. jsem pak hned volala mamce, co se mi stalo, že volala jsem Liborkovi, takže to si vystrašil potom vlastně ty nejbližší lidi. Takže ani tohle už bych nechtěla jako opakovat. Hmm. Hmm. No, uh... Takže jsi taková trochu neřízená střela, protože přesto všechno sedneš na tu vespu. Já jsem neřízená střela i na jevišti, to je pravda, a i v životě, no. Můžeme s mužem, to už tady vlastně řekla, mm -hmm. je vaše velmi úspěšný představení, který má pokračování. Čím to je, že vy čtyři jste se takhle jako rozhodli a teď vlastně v tom jedete a máte narváno, mm -hmm. a, a lidi chodí to ty... po čtvrtý, po pátý, po osmý, <laughs> pak vznikl film. No, no, no. Ale jako... Je to tím, že to bylo netradiční téma, že to nebyla úplně klasická hra, že jako známe všechny ty hry, že jste tak trošičku každý promítl ten svůj život, hmm. zvlášť ta Jitka. Hmm. Že to je vlastně Já... něco tak ze života, ano. až neuvěřitelný. Že... Hmm. Já si myslím, že to je jako fenomén té doby, co se vlastně odehrává. A čím víc jsi autentičtější, hmm. čím víc jsi opravdu pravdivější, tak tím vlastně ty se vžiješ do nějakých těch postav těch žen. A každá žena si vlastně najde v nějakým tom našem archetypu sama sebe. sama sebe. Jo, vem si to, že vlastně Jitka Sedláčková, ta má písničku 55+, plus, to je pěkný, to je pěkný hus, jsem kus. No tak to ženy chtějí všechny slyšet, jo? A hlavně si to nechávají třeba zahrát i na různých jako na nových párty a tak. Jo, pak je tam Vanda Hibnerová, která vlastně uh, má ty to v oblečení potom chlapovi a vlastně pořád tak jako touží. Vlastně všechny toužíme po lásce. Vlastně všechny čtyři toužíme po lásce. Pak je tam Eva Line Weberová, která tam přišla vlastně s novou rolí, s novou postavou, s novým příběhem. Jo, taky vlastně fantastická herečka. Já Evu znám jako dlouho, ale nikdy jsme spolu na jeviště nestáli. Takže to jsem měla taky velkou radost. No a role Stely, což je moje role, která je permanentně v pohodě, protože prostě jako organizuje tu party a kdybyste chtěli, tak prostě já můžu zařídit všecko, jo? jako svatby, pohřby, bídy, jako všecko, všecko úplně, jo. A jsem pořád v pohodě a že já chlapa nepotřebuju, protože jako jasně. Víš? <laughs> A pak najednou ale jsi v pohodě a na závěr zaspíváš ten svůj prázdný dům, kdy vlastně ti takhle tečou ty slzy a vlastně řekneš těm ženským, jak pořád hraješ nějakou hru, jsi za nějakou maskou a najednou tam seš sama za sebe a říkáš, zdám se být skálou tvou jedinou, jo, chceš mi mít na věky, ale schovanou. Jo, je to prostě, je to strašně, myslím si, že to skutečně rezonuje s těma holkama všema různýma věkovými kategoriemi a vlastně mi to hrajeme už pátý rok. Vy jsi říkala, že všechny hledáte lásku, našla jsi znovu nějakou? Vím, že za, zacelit místo Poliborově je velmi těžký, ale... Ne, já ani nehledám lásku. Já mám lásku kolem sebe, opravdu lásku, myslím, jako mý rodiče, mám uh, úžasnou švagrovou, vlastně netéř, synovce, uh, mám bráchu, mám jako opravdu, řekla bych, velkou rodinu, jo, mám úžasnou tetu ze strajdou. prostě báječnou přítelkyni mám, jo, takže já mám spoustu lidí kolem sebe, těch opravdických, a uh, lásku. Já nevím, jestli někdy lásku ještě potkám. Nevím. Určitě. Já to. No možná že jo, ale víš, jak to je? To není jednoduchý. Ty to víš velice dobře ty sám. Jo, To je prostě. Uh, když najdeš člověka, se kterým souzníš, tak je to skutečně štěstí. A je to mm. fakt zázrak. A ty zázraky se někdy. Stále, že jo? No, a mm. někdy se dějí jenom jednou v životě. To je přece film s Žánem Marem. Mm. Zázraky se dějí jenom jedenkrát. Mm. Tak třeba se to stane i po druhý. Uvidíme. Co chystáš novýho? Na co se můžeme těšit? Kde tě můžeme vidět, slyšet? Děkuji za tuto otázku. Teďka vlastně jsem vydala ten videoklip Věřím v brzké lepší příští s Hankou Holišovou, tak to, za to jsem strašně ráda, protože to je klip, na kterém jsem pracovali s Jakubem Somerem, s režisérem úžasným a s kameramanem Pavlem Berkovičem. A toho se fakt vážím, protože to je takový výtvarný, krásný klip. Taková... Filmově pojatý? No, je to film. Mm -hmm. A je to dokonce na film i natočený. Je to Černobílý a točili jsme to na Rujáně. Takže to, to bych chtěla, diváky, kdyby se na to podívali, tak budu moc ráda. A pak budu vydávat další duet, videoklip Bojím se o tebe, o tebe, o tebe. A to je písnička s Davidem Krausem. Ale... A tohleto spojení mě strašně baví. Mě David baví jako člověk, baví mě jako muzikant. Mm -hmm. A je to pro mě taková jako křehká, inspirativní duše. Takže to je taková, protože to mám to EPčko, jak jsem ti říkala, takže vlastně tyhle ty písničky dávám teďka do světa. A teďka ještě chystám jednu takovou věc, na to se těším moc, a to bude s Martinou Prajzou. Ale mm. to, to, to jsme tady taky měli. No, tak s Martinkou se těším, to bude takový literární jako večer, kde bude její jako autorská jak bych tvorba Aha. a moje písničky. A i tam budeme spolu něco tvořit spolu, jako poprvé vlastně pěveckýho, takže na to se těším hodně, to je teďka taková novinka. No a pak ještě teďka chystáme něco jako s Jitkou Sedláčkovou na příští rok, takže já si myslím, že opravdu toho máme poměrně hodně před sebou a Příští rok bych chtěla pojmout trošku veselejc, jako i v té tvorbě. Teď to mám takový hodně zádumčivý, melancholický, hluboký, ale je to kvůli tomu, co fakt člověk prožívá. Hmm. A když jsem třeba včera měla rozhovor s Jitou, tak říká, že už by to chtělo trošku jiný směr nadechnout se. Ono je to strašně jednoduché to říkat. No Ale musíš to opravdu, cítit. to je přesně o ty autenticitě, hmm. musíš to skutečně vnímat a musíš to cítit, protože jinak ta hra nikoho nezajímá, nebo aspoň mě nezajímá žádná hra. Ty jsi v české televizi moderovala hobby pořád. Mm. To pokračuje stále. Ne? Ano, pokračujeme, dnes to všechno, co mám ráda. Když jsem dlouho netočila, točila jsem naposledy v červenci, ale mám hodně práce, ale jako to je zajímavé pořád. Jde si i chalupářka mimo jiné? Je? Ano, já vlastně kutím, tak vařím, tak to, to je takový silný slovo. <laughs> Budu říkat, že vařím, a, nebo hraju, že vařím. A pečeš? Peču, ale strašně jednoduché uh, recepty. Ale peču. A peču, myslím si, že jako dobře. No. Mm -hmm. mm. Takže tohle to je i to je takový únik od jo. toho umění. Jo, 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 určitě. Já mám ráda, víš, když člověk dělá to, co tě baví. Mm. A vlastně my máme to štěstí, že skutečně si vem, že si vysníš, jako pětiletý dítě ve voticích, že budeš zpěvačkou a najednou skutečně tou zpěvačkou seš. A jdeš mm. nějakou tou cestou, kterou si spřál jít. Mm, to je krásné. Tak jsme se plní, no. Přesně, plní. Daša, já jsem rád, že jsi přišla. Přeji no, ti hlavně zdraví, štěstí, lásku Děkuju. a ti jakákoliv a co ti daří, na co sáhneš. No, děkuji, že jsi přišla. Rado děkuji za pozvání. Děkuji. Tak to byl náš dnešní host, Daša Zázvůrková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.